Dobré odpoledne, dámové a pánové. Vítejte u dalšího dílu ze hry Alan Kvák. A my jdeme, očividně už nejdeme zachraňovat manželku, ale jdeme zachraňovat Barryho, protože nevím proč. Asi potřebuje zachránit, ono... Manželku... Stejně je to zvláštní, šli jsme za manželkou, no i když to se failo, že jo, tam týpek nám utek, manželku jsme neviděli. Já popravdě mně i přijde, že on jí vůbec nemá, že akorát z nás chce dostat ten rukopis. Já mám plnou nábojů, to je zajímavé. Že jako... Že to auto svítí. To auto mě chce přejet, ne. Auto? I'd have to get the car from the locked garage. It would get me back to Barry faster. And the headlights were a welcome bonus. Dobře, najdi klíče od garáže. To bychom mohli... Počítuj pak hajzlíky. Může mít? Ježíš, stránka rukopisu, no tak ukaž, no. Ach jo. Co je nový tady? The FBI agent's command froze me in place. I considered surrender. It was all falling apart anyway. I could give in, let someone else deal with it. But it felt all wrong. Call it instinct. His posture. The way he held the gun. He was no friend. Shots ringing in my ears, I leaped for the hole in the fence and stumbled into the darkness beyond. Dobře, tak už tady máme zlýho agenta FBI. Což... nabije do lovecké pušky na dámských hajzlík. Ty nemají hajzlíky. Dámy. Vy to... Ani umyvadla tu nemají. Dobře, tady... Ne, já nikdy na dámských hajzlíkách nebyl. Já nemůžu vědět, jak to tam vypadá. Třeba je to absolutně normální. No, ale... Jo, tohle jako... Pánský hejzlíky vypadají smradu jak v hradu, blikající světlo, něco divného na zemi, co radši nechcete vědět, co je. A čepice a klíčky od garáže. A kolečko a televize, no to je klasika. No jo. A story is not a machine that does what you tell it. A story is a beast with a life of its own. You can create it, shape it, but as the story grows, it starts wanting things of its own. Change one thing and you set off a chain reaction of events that spreads through the whole thing. The characters have to be true to themselves. The events need to follow a logic that fits the story. A single flaw and the magic is gone. The story dies. Alice dies. Dobře. Buď si tady Alan... To prdele! Vole, já jsem se... Tak teď jsem ten hnědej flek udělal já. Já jsem se strašlivým způsobem pošitoval, ale strašlivě, děcka. Já tu hru nemám rád už. Já jsem se převlít z trencle. To je... Fakt jako... To prdele, já jsem málem zahodil myš tady. Zvládl jsem nezařvat tedy, ale to bylo spíš náhodou než čímkoliv jiným. Jako těžce jsem se pošitoval. Klíčky od garáže, proč jsme to nepodlezli, nebo nevykom, to je jedno, tak to otevřem. Chápal bych klíčky k autu, ale klíčky tady jako dřevěný bráně řídit. Ježišmarja, neříkejte mi, že to budu řídit já. To na A. Ježišmarja, no tak jo. Ahoj pane, co to máte, lopatu? Drc. Tak tohle, proč mám baterku v autě? Proč mi dojde baterka v autě? Jebkávám. Proč mám ukazatel baterky? To je úplná kravina, baterka mám jaksi v autě při jízdě úplně nedojde. Ježmaria, já řídím jako debilko, no to. Přidržením pravýho, jo, zesílím výkon světla, aha. A ta baterka se mi dobije? Jo, dobije. Neblikej na mě, kámo, bráško. Nastavení, jo, ovládání vozidla. Ovládá se to na prd, ale já to asi zvládnu, to VSAD. Volant si teda připojovat kvůli tomu nebudu. Ne, ježišmarja, jeď ty. Ale to jsme tady, ne?
nebo? Ne, nejsme ještě musíme tady dojet nahoru. Tady je ten chudák lesapán zabitej. Aha. No. Dobře, tak takhle to očividně fungovat nebude. Kdo tady na mě zase řve, bože. Co tu máme? The flare gun was probably the best weapon I could imagine against the dark things I was facing. OK. Ale potřebujeme... Co potřebujeme? No jít k Barrymu. Mě světlo a to světlo vypadá, že funguje. Za mnou něco běží. Tak to si ze mě děláte řiď. OK, tak tohle ne. No. Jak to, že upad? Tak to světlo funguje, dobře, no tak. Jedna vyplejtvaná světlica. Já měl za to, že nefunguje to světlo. It was the kidnapper. You son of a bitch! Where's my wife? Enough horseplay, Wake. You deliver the manuscript, and you can have your woman back. Simple as that. I don't... Listen. I'm gonna need time to finish it. I still need to write the ending. I need a week. It's not done? I need a week. 2 days. The old Bright Falls coal mine is nearby. You can find it easy, city boy. The main building, there at noon. You bring the manuscript, you'll get your wife. If not, well, get me? Yes, I get you. Podle mě tu manželku vůbec nemá. Ježišmarja. Tady to je hodně ptačí apokalypsa. No. A teď tam brečí, no. Barry volal a měl problém s ptákem. Nebo s ptákama. No, dejte mi všechno. To už si nevezmu, vezmu, hihi. Tak dobrý, a co tu mám dělat teďkon? Al, I am so glad you're here. A couple of them got in here before I blocked the chimney. This isn't normal. These birds are weird. Aha, divný pták, Barry. Proč máš divný ptáka? Co to tady? Aha, tady nic není. Jo, tady. To. OK. A cože s ním mám? A můžu jít? Odraž útok ptáků, no. Tady jsou další ptáci. Dobře. A zabíjí je to, když je takhle posví... Jo, zabíjí je to. Není alergický na ptáky, no, dobře, tak jo. Barry, já nevím, jestli zrovna tohle jsem chtěl jako slyšet o tvojí ptačí alergii, jako... No. Jau. Kde jsou? Jau. Já vůbec nevím, jestli to dělám dobře, jestli to mám... Au. Aha, to asi nedělám dobře. Barry, you can open the door now. Aha, tak to dělám dobře. To dělám velice dobře. Hey, Al. I'm sorry for thinking you were having a psychotic episode, man. No, to by se měl omluvit. I sent Barry to the town to ask around about a man fitting the kidnapper's description. He'd go through the archives of the local paper. Perhaps he could learn something. Anything about the island and the cabin that had disappeared. The man wanted a manuscript.
I had to try to write him one to get Alice back. Ale nejebká ti. For me, the supernatural had always been nothing but a metaphor for the human psyche, a tool to use in writing fiction. Now, it was happening for real, and I couldn't put a single word on paper. Barry Wheeler speaking. This is Rose. Rose? I found Mr. Wake's pages. Oh, you sweet, Ona zní jak brilliant zombie. girl. Could you and Mr. Wake come get them? I live in the trailer park outside the town. We'll be there in less than an hour. I know. See you soon. Ona zněla jak zombie. Have a great day. Jak Hope you come back soon. Welcome to the old dear diner. To říkám. To říkám, tady pan máma, mrtvá. On Alan Wake. Alice has been kidnapped. Alan, please help me. Alice? No, dobře, tak tohle jsme viděli, tohle nemusíme koukat, to jsme teď hráli. How the hell did she get her hands on the manuscript anyway? I don't know. She's resourceful. I told you you were too hard on her. Šikulka. Listen, I found out all sorts of interesting stuff while I was digging around. Yeah. Mr. Wake, it's Sheriff Breaker. We have an FBI agent here, Agent Nightingale. FBI? He's anxious to see you. You'd better come to the station. Okay, I'll be right over, Sheriff. Let's make this quick, huh? Help you folks? Name's Randolph. I'm the manager. We're looking for Manager. Rose. Works as a waitress down at the diner. Rose, sure. Nice girl. Who wants to know? I'm Alan Wake. The writer, huh? I heard on the radio you were visiting. Well, I'll show you her trailer. That Rose, she's a nice girl. Always pays her rent on time. Yep. As I was saying, Al, I found all sorts of weird stuff from the local newspaper's archives. This place is crazy. Disappearances, mysterious deaths, urban legends come true, and get this, most of this stuff takes place around Cauldron Lake. Well, you ain't wrong, mister. The Indians thought the lake was a doorway to the underworld. I'm the God-fearing type myself. I don't hold with that sort of thing. Yeah, okay. Anyway, there was an island there owned by a guy called Thomas Zane. Now, some of the articles I found about him make him out to be a famous writer, but I ran a bunch of searches, couldn't find a single thing he wrote. Zane was heavily into diving, so much so that the place came to be called Diver's Isle. But the volcano under the lake erupted in 1970, and Zane went down with the island. Ten jeho páreček má otevřeno. Ale... dobře, potápěč a vybouchla mu sopka pod barákem. To je... Jak moc musíte mít velkou smůlu, aby vám pod barákem, který je na ostrově uprostřed jezera, vybouchla sopka. To fakt nechcete. Já nevím, jak byste to jako říkali pojišťovně, ale... Jagger drowned in Cauldron Lake just a week earlier. They were lovers. Sure, Jagger's a local spook story. The scratching hag comes for you in the dark. Childish stuff like that. Anyway, Al, I'm just getting to the best part. All of the articles about this stuff were written by Cynthia Weaver. To je ta bába, co zasíná, ne? And she's that crazy bad No, lady you jasně. met. What, the lamp lady? She can be a little loopy, but she's not homeless or anything. Yeah, anyway, she knew both Jagger and Zane before they both died, and she had some kind of a breakdown. Halo, tak může se už něco začít dít? Kámo, můžeš pajdat rychlejc? Nevím, proč jsme sem nemohli na tuhle skládku jako dojet autem. Proč jsme to museli vzít pěšky, ale tak budíš. Jo, protože jim tady spadla na cestu loď. Dobře, spadla jim na cestu loď, tak jsme museli jít pěšky, rozumím. Well, mister,
This here's Rose's trailer. You mind me asking what you want with her? Ne. We're just here to talk to her, pal. Můžu se ptat, co jí chcete? Ne, to teda nemůžeš, kámo. Jako... No dobrý, už tam vidím kafíčko. Knock, knock. Nikoho tam vidím. Welcome to... Oh dear, Mr. Wake. I'm so glad you're here. Rose, you have my manuscript? Oh. Oh yes. Yes. Please, come in. Bože, to je hodně jebnutá uděra. Hey, this is really good. Určitě ti to dala fetu a Rose. že se z toho pokadíš, kámo. My manuscript. I really need it. I understand. I know what you need. A muse to inspire you. Oh, for Barry? She doesn't have anything. Yeah, hey, Al, what's... Oh... Barry! No. What? Co jsem do toho přimíchala, slečno? Ne, nekoukej na mě děsivě. A nelej mi to kafe do obličeje, prosím. It's coming for you, hiding in my barber's skin. I'm too weak to stop it. You must turn the lights on. I promised I'd come visit you and your lovely wife. You must finish what you started. I insist. You must turn the lights on. Turn the light on. To prdele, ta televize, ne. Kde jsem já a kde je Barry? I felt nauseous, hungover. Only anger kept me going. I can't tell reality from dream anymore, but it seems I have an imaginary editor to help me. She's an old woman in a funeral dress. I call her Barbara Jagger. She's very strict. I'm writing faster and faster. My manuscript is being heavily revised. The edits are getting very aggressive, and each day there's less of me and more of her. I hate it, but I know she's right. She promises me I can save Alice this way. She knows more of this than I do. About the complex incantation I'm attempting. About this place. She's worked with another writer under similar circumstances, Thomas Zane. The genre of the story seems to be shifting. It's turning into a horror story. I'm getting close. I can feel it. To nezní moc dobře. Tady ten oltářek se mi taky nelíbí. Je na čase postupovat. Rose took a day from me. I had less than 12 hours left to meet the kidnapper. All I could do was get Barry into the car, work something out once I got on the road. Barry was out of it. He was way too heavy to carry. You're right. I deserve more money. I'm so handsome. Welcome to the Oh Dear Diner. What can I get you today? Tohle byla hodně party hardcore, jako. Something had used her to get to me and left its mark. First refill is free. Milk and sugar on the counter there. Rychle pryč, tady. Tahle dojížděčka se mi nelíbí. My gun and flashlight were gone. I'd have to find a way to get Barry into the car as quickly as possible. There was no time to waste. Super, musím naložit tlusťocha do auta a nemám baterku ani zbraně. To je super. Hlavně, že jsem měl takový munice, jako super. Mr. Randolph liked Rose. That little smile she had. How she was still sweet when life had tried so hard to make her bitter. It wasn't any of his business what she did in her trailer. But those strangers, the writer and his smart-ass sidekick, looked like trouble. And they'd been in there for hours, way past her normal bedtime. I reached for the phone and called the sheriff's station. No. Dobrý, ještě nás volá policajty, to je. Super, nemáme zbraně. Nemáme auto. Nemáme Barryho. Jako, hele, máme story. I just stepped outside to catch a breath of fresh air. Let me tell you, the weather's getting heavy.
Nights like this make me especially glad I'm here talking to you and not home in bed. Once the weather takes a turn like this, I can't sleep at all. It's all tangled bed sheets and dark thoughts, punctuated by the occasional plunge into nightmare. Is it just me? Well, perhaps it is. But I hope I can make the night a little bit easier to get through. Caller, you're on KBF FM. Hey, Pat, it's Walt Snyder. What's on your mind, Walt? Well, I am the way you are, but, well, I can't sleep either, you know? I just been staring out the window here, trying to make sense of it all, but, I ain't been drinking either, you know, I just... Well, you sound like a man with a problem, Walt. Yeah. No, má problém, že nepil. I had a, you know, argument with Danny. You know, Danny, and, then I got in trouble with the law, you know, and, I'm just, well... I heard something like that, Walt. Yeah, well, you know, he's, you know, Danny's my best friend, and, they let me out on bail today, and now I'm just alone here at the window, you know, waiting. Man, and there's something in the air tonight, man. I was just outside looking up at the sky above our broadcast tower thinking the same thing. What are you waiting for, Walt? I don't know. You know, something's gonna happen. You know, I think I better go. Well, Walt, maybe... No, thanks, Pat. Well, good luck to you, Walt. Hang in there. Let's take a little break, folks. This weather's really something else, huh? Tady jsou všichni světí jak papriky. Co to? Jo, to je písnička. Ale souhlasím s tím, že počasí dokáže vzít všechnu náladu. To myslím, že poslední dny jsme si celkem jako... Fakt nevím, jak tady mohla dropnout ta loď, ale budiš. To akor na podzim, to známe všichni, že prostě mlha, studeno, pochmourno. To prostě naštve. A ten týpek mě tam chce něco udělat. Teď jsou nějaký divný zvuky. Budu doufat, že tam brečí dítě a není to nic horšího. Já nechci nic lízat, kámo. This is Agent Nightingale, FBI! Get him up, Hemingway! You're under arrest! You move a muscle, I'll unload right in your goddamn face! Stay right where you are, Slane! Tak jsou to magoři úplný. Halo. What are you? I'm standing right here, you goddamn maniac! Okay. I hated to leave Barry behind, but there was no way I'd miss my appointment with the kidnapper. Give it up, Mr. Wake. Come on. Make it easy on him. Get after it. Don't let him get away. Move it, move it, move it. Co je to za hloupý magory? Prostě přijde týpek, co si říká, já jsem FBI. Pane Vejku, teď vás zastřelím. Pochopil bych to od těch místních policajtů, že po mně spustí palbu, ale jako od FBI je to dost smutný, že přijedou a začnou kropit. Škoda, že nemám zbraně, bych je tam pokropil já a měl bych klid už. Dobře, ale teď mám takový feeling jak Rambo trošku, akorát tady nekladu pastičky, nemám zbraně, nemám kudličku a jsem asi pěkně v řiti. A ne, tady nikdo není. Aha, došla mi stamina, ne. O, kam se poděl? Já jsem nejlepší utíkač tady kanálama, nebo s trouškou potoka starýho. Ale ne? Jo, žiješ. Mně se líbí jeho sako s nášivkama, jak učitýlek nějaký. Dobrý, ale ta policie je očividně dost retardovaná. Když jsem jí prostě takhle, kdyby utek, já jsem jí odešel. No, běžte radši na koblihu, kluci, jako. Tak ukaž. Temnota spí. For decades, the darkness that wore Barbara Jagger's skin slept fitfully in the dark place that was its home and prison.
It was hungry and in pain. It dreamed of its nights of glory when the poet's writing had called it from the depths and given it a brief, terrible taste of power and freedom. The rock stars had stirred it from the deep sleep the poet had sunk it back to in the end. When it sensed the writer on the ferry, it opened its eyes. Aha. Ucítila spisovatele na přívozu, to zní hrozně zvláštně. Prostě čmuchy, tady někdo jede na přívozu, já jdu po tobě, ty hajzle. A teď už pojedou bubáci nebo policajti? OK. Prosím, můžu vylízt nahoru, ale jsi fakt retardák. Myslím, že mám problém, strašný problém. Proč tady nikdo není? I'm a federal agent pursuing a fugitive. You want to discuss my methods, Sheriff? Make an appointment. Over. You stay right where you are, Agent Nightingale. I'm on my way. Out. O, tak dobrý. Taky ona zjistila, že je to totální dement. A nevím, proč to auto bylo prázdné, ale tak no. Pozor, ať nespadneš, no tak já pozor. Tam už zase všichni kropějc. Ty světlice. No kdyby radši našli moji ženu, než jako mě tady chtěli ubezdušit. Aha. Žádný... A můžu dostat aspoň baterčičku. Toto, Myslím, že policie tam má celkem problém. Celkem hodně problém. Ne, proč si bouch... Ježíši Kriste. Pomoc. Já chci nějaký věci. This horror was everywhere I went, circling me. The cops didn't stand a chance. They were after a writer, not a monster. Ano, moje tweedové sáčko se záplatama. Já myslím, že nejsem úplně tady... nejsem John Rambo, bohužel. Ale to jako nevadilo by mi je tady všechny pobodat. Myslím, že by mi to i sedělo k mému hernímu stylu, ale bohužel, nebo bohudík, možná jsme trošku v jiné hře. Aha, ahoj. Proč ty pak Black Hawk? You on the ground. Hold it right there. Oh. There's nowhere to run. Freeze! Aha. Co to? Proč po mně jde i nějaká zrůda? Běžte do prdele. Po mně jde vojenský vrtulník, který je prý od FBI. Jo, a jeho připadly vrány, no, blbý. Blbý, kámo, blbý. A, hele, já můžu kouknout. No, dobře, no, tak... A to je pak ta pumpa, ne? Ale nevím, jestli tady mám ještě něco vidět. Světlomet veliký. Dobrý, ale... Můžu si tu něco... Ne, termosku na kafe zrovna fakt ne... Co tady? This is James. Mulligan, Thornton, come in. Over. Thornton here. James, we got both Wheeler and Rose in custody. They didn't put up a fight or anything. Why, they were... Hey, Mulligan, what are you doing? Come on. Sit down and give me that. James, Mulligan here. Over. Go ahead, Mulligan. Over. We got Wheeler and Rose here. Wheeler's drunk or hopped up on something.
Speaking of which, that Fed had a pretty distinctive whiff of Otis Scotch about him, you know what I mean? Over. I don't have anything on that, Deputy Mulligan. Over. Well, whatever. Anyway, Rose is just being plain weird here. You better get Doc in to take a look at both of them. Over. Gotcha. You better get them here quickly. The Fed's gonna want to interview Wheeler. Over. Oh yeah, I bet he does. Looks like they have a lot in common. Mulligan out. Oba mají až moc rádi. Nápoj? Již já jsem se že tady dropnu někam, bože. Ale normálně mám možná i radost z toho, že nemám bouchačku, že nemám baterku, protože mě tu nemůže nic přepadnout. Já jsem teď immortal. I imagined that the broadcast tower in the distance was part of the local radio station. Maine seemed like a decent guy. Perhaps he could give me directions to the coal mine. Jo, týpek z rozhlasu mi přišel jako slušný chlapík, tak se ho povím zeptat, jak se chodí k dolu. OK, jako horší plán jsem snad v životě neslyšel. No ale já jsem viděl světlo, hehe, blbečci. Aha. A tady je jenom termuska na kafe. Já myslím, že spoustu lidí funguje na kafe, ale reflektory asi moc ne. A co tady s tím mám dělat? Tady nemůžu nic jít z druhé strany, musíme tady poklikat. Hihi. Tak to nahaď, ale ne. No. Ty generátory tady vypadají fakt hrozně, ale tak fungujou a dokud to není rozbitý, tak to přece neopravujte. Já myslím, že to musím ještě zamířit. Tak, to je ono. The old generator conked out. I'd have to see if I could fix it and try again. Děláte ze mě sran... Proč je to tady rozbitý takhle? Kopnout. Kopno. What the fuck? Za prvý, proč se to rozbilo takhle? Divně. A proč jsem to opravil kopnutím? Dobře. OK, takže teď jsem si vysvítil bránu, která zmizela. Já myslím, že jako zmizí ta temnota, ne, že se vanišne ta železná brána, ale dobře, hro. Dobře, budeme hrát podle tvých pravidel, protože stejně nám nic jiného nezbývá. Ty se vydejchej, ty vole. Nejsi úplně sportovec. Tak dobrý, ale ne. Tak jdem dál. A ukaž mi, kam máme jít. Ale no do úhelného dolu, no. Jistý... Dobře, zase temnota v bráně. A co to je tohle? Ne, baterku, ne. Po mně už teď budou moc jít zlouní, to je... A tady jsme něco viděli tady vzadu? No asi spíš ne, než jo. Ach jo. Ach jo, a já jsem smutný, já už mám baterku, to už tam po mě bubáci. Aha, zase jsme vysvítili teď tentokrát dřevěnou bránu, protože mám malou baterku, tak musela být menší brána. O cože tady najdu zbraň. It took me a moment to recognize the flashbang grenades. They were an ideal weapon for my situation. Team 1, come in. Over. Team 1, this is Sheriff Breaker. Report. Over. Team 2, come in. I need a report. Over. Come on, guys. Talk to me. Come in, please. Over. Nevím, jestli to, co zrovna potřebuju, jsou oslepovací granáty. Protože oslepit sám sebe jako... nevím, no. Každopádně oslepení sám sebe v přímém přenosu uvidíte až příště, protože náš čas nadešel a zasvítíme se je na skálu. A já vám děkuju za zkouknutí, doufám, že se vám videjko líbilo, jestli jo, hoďte tam like, odběr, koment, já budu moc rád. No a uvidíme se příště, tak zatím, čau!